Co to je, ten internet? Zdravím všechny, tady je Flygen.cz, takže se v klidu usaďte a užijte si následující video ze hry Mirage Arcane Warfare, což je z Brusu nový počin studia Thornbanner, který určitě znáte díky hře Chivalry Medieval Warfare. A Mirage má být takové Chivalry plus nějaký to Abracadabra, Wingardium Leviosa, no plus kouzla. Je to jako kdybyste vzali Chivalry a donutili ho mít menší sexuální styk s Paladins. Jedná se však teprve o uzavřenou betu a datum vydání je stanoveno na 23. května s cenou 28 euro. Musím poděkovat Vítkovi, který mi daroval klíč, který mi garantoval přístup do této bety. Co bych bez něj dělal, takže děkuji Vítku. Však ty víš, co pro mě znamenáš. No a jdeme na to, dámy a pánové, zatím tady můžeme hrát jenom objective game mody, team deathmatch není odemčený, což znamená zabrání bodů, capture the flag, pushování vozíku. Moc lidí to zatím nehraje, říkám si, že by tato beta, která se vám by the way odemkne například, když si hru předobjednáte, no a měla by vám zůstat až do dne vydání. Takže, no, test Europe, test Russia, asi budeme muset navštívit ruský server, tak pojďme, děvočky a malčíci, pojďme. Ještě než se vrhneme do hry, musím upozornit, že ta hra si opravdu moje srdce nezískala. A řeknu vám proč. Prvně si vyberete barvu, za kterou chcete hrát, tak třeba tady už jsou 4 hráči, tak půjdeme oranžovým, no a je tady zatím 6 postav, věřím, že se jich více přidá při vydání, no ale dneska si jich pár ukážeme. Pojďme si třeba zahrát za Tauranta, což jak na první pohled můžete vidět, je spíše takový tank. Jeho schopnosti jsou odhození na kvéčku, potom hodíte takový obří balvan na nepřátelé na Ečku a Fko je takový čar, že se rozeběhnete proti nepříteli. Každá postava má i primární melee útok. Většina postav má přímo v ruce nějakou zbraň, ale některý charaktery přímo mají jako primární útok kouzlo. No ale takhle na první pohled si můžete všimnout, že i když je ta hra velmi jednoduchá, tak je těžké se v ní takhle na první pohled zorientovat, najednou si říkáte co? Co je můj cíl, kam mám jít a kdo je tohle, vole? Ty, počkat, když zautočí, tak musíte správně, tak, načasovat obranu a, aha, 2 na 1, chcípky Taurene, ta, v tomto zápase může být jenom jeden Tauren. No ale bohužel, ten druhý vyhrál tento souboj. Za prvé, těch kouzel je tady strašně málo. Za druhé, ten fight, ten gameplay celkově je strašně pomalý. Respawny docela dlouhý. Oni si mysleli, že když vezmou Chivalry, který fungovalo skvěle a dočkalo se skvělého hlasu, přidají do toho kouzla, takže to bude stačit a bude to mít automatický úspěch. Ale mi se zdá, že to moc nevyšlo. U toho Chivalry to bylo jedinečný kvůli tomu středověkému rytířskému zasazení. Nechci říkat, že to bylo úplně unikátní, protože takové hry už byly, ale ten kombat byl jedinečný. A ten Tauren zase proti mně jde. No ale tady jakmile už přidali kouzla, tak to ztratilo to kouzlo, zdali to tak můžu říct. By the way, dali jsme si kill. A ztratilo to smysl, protože animace těch kouzel nevypadají dobře, všechno je to strašně pomalý a jak jsem říkal, těch spelů je tady strašně málo a takových her, dobrých kouzelných, kam zaučel kurňa, je hodně. Takže tahle hra už není taková unikátní a graficky to taky nevypadá nějak skvěle, Wow, vůbec jsem se nebránil a taky schořel ten můj balvan, který jsem na něj chtěl hodit. No, takže si myslím, že to vývojářům moc nevyšlo. A pokud to ještě stojí 28 euro, tak se bojím, že to tak
že se to nedočká moc velké hráčské základny a přijde to na free to play. Je to jenom taková moje predikce. Já jsem nikdy nebyl moc dobrý prognostik, ale já si myslím, že tato hra nemůže oslovit velkou skupinu hráčů. Myslím si, že radši zůstanou u toho Chivalry a od tohohle dají ruce pryč. Já jsem si ani neuvědomil, co tady přesně teda máme dělat, ale je to akorát o capture-u. Musíme akorát zabírat body, no tak to pojďme to udělat, ale už jenom ty barvy. Tady je fialová a oranžová, ale nejhorší je, že třeba hrajete za fialový tým, tak jako ještě docela jde poznat, kdo je proti vám. Ta oranžová jde docela... Tak, obrana, musíte si ji načasovat. Aha, další kill pro mě. No ale i další úmrtí zároveň pro mě. Já už jsem chtěl na ně hodit ten balvan. No, kde jsem to skončil? Jo, problém je v tom, že když hrajete za fialového a oranžový proti vám je trošku skrvavený, tak taky vypadá trošku do fialova. A z dálky takhle vůbec nevíte nikdy, jestli je to váš parťák nebo ne. A nejde to poznat ani podle jména nad jeho hlavou, protože to je naprosto miniaturní. Například v Call of Duty, v multiplayeru... jako jo, pobavila mě tato situace, ale kvůli tomu bych si tu hru nekoupil. No, například v Call of Duty se řídíte jenom, nebo no, myslím, že to tak je, že, nebo aspoň já to tak mám. Já to nepoznám přímo podle uniformy nepřítele, já to poznám podle toho, jestli má nad sebou jméno ten nepřítel nebo ne. A tak vím, jestli mám střílet nebo ne, ale z dálky si takhle říkám, tak je to fialový nebo oranžový skrvavený, jo, takže tady už jsem se pustil do moc velkého geta. Aha, tomu jsem dal push, ale open the gate, co? Co ten sultán jde tady proti mě? By the way, hra se inspirovala hlavně arabskou a perskou kulturou, takže všechno, to se asi někomu v dnešní době líbit nebude. Ale jako graficky to nějak nenadchne ta hra. Ničím mi ta hra nenadchla. Nevím, jako opravdu, jak jsem říkal, je to takový mix, budeme pushovat vozík, je to takový mix mezi právě tím Chivalrym a Paladins. Ale to je právě ten problém. Jo, že si radši půjdete zahrát to Chivalry nebo Paladins. Forerunner ne, na Forerunner se vykašlete, to už nemá smysl. Ale nenabízí to nic speciálního, kvůli čemu byste opustili Paladins nebo právě Chivalry, se mi zdá. A to je ten problém, že tady není nic unikátního, kvůli čemu byste si řekli, jo, tohle to je dobrý. Plus nevěřím, že tady bude ani nějaký vylepšování postav nebo něco na ten způsob. Aha, pušneme je pryč. Ten Tauren, za který ho hraju, je fakt overpowered, to je strašná zbíječka, kurňa. A, čas na jinou postavu, dáme si třeba z tohohle sultána, protože animace jeho kouzel. Vlastně, on má jenom jedno takový kouzlo, no je to hrozně vtipný. Tohle je primární útok. Co to je, vole, bahno? Omáčka na kebab? Co to je? Plus, tohle to léčí přátelé. Proč by to léčilo nepřítele, kurňa, co jsem nějaký... Co tady, nějaký vlasti zrady? Ne. A potom, nejlepší věc. Lítající koberec, for fuck's sake. Ježišmarja, tahle ta hra mě... Dej si omáčku na kebab. Tak, já tady vylečím nepřítele. Jako dívejte se, ty životy. Jak mám, jako vůbec bych si nevšiml, kolik má životu, nebo tak. Tohle je vtipný, tohle je fakt vtipný. Jako vím, Chivalry to fungovalo. Chivalry je prostě hardcore bojový systém, kde tohle má chybět. Ale tohle, jakmile je to barevný a jakmile tu máte kouzla, tak neočekáváte tady nějaký realistický způsob boje. A tak vám všechno tohle přijde divný a spíš byste očekávali rychlou akci, více kouzel, protože v těch viděli jste trailery nějaký na tuhle hru? To bylo pích, prostě jak kdyby Voldemort
bojoval už hodinu s Harrym Potterem a byl to vyrovnaný zápas, prostě bam, pum, pích a... K nezastavení a tady najednou vidíte gameplay, jak vypadá doopravdy. A jako obrovský zklamání, tady realita, vole. Hážet, stříkáte tady omáčky na kebab, ano, ano, další kill, děkuji. Už mám 5 killů na svém kontě a počkat, jsem vlastně fialový, teď jsem zapomněl, jaký jsem. Jsem ten dobrý. Tak, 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 chce někdo vyléčit na sultáne? Ty vole, co to je tady za sprchu? Všiml jsem si, že rozjeli Thorn Weather Studios docela rozjelo i velkou reklamní kampaň, protože každý video, na který jsem se podíval ze zahraničí, byla placená propagace. Mně bohužel nic takového nenabídli. Jako bral bych to, bral bych to. Teď je zase krušný období na YouTube. YouTube zlobí, takže by se hodili nějaké peníze navíc. Ale i tak bych řekl, i kdyby to byla placená propagace, tak bych o této hře řekl to samý. Dívejte se na to, tohle by mě fakt nebavilo. Tohle by mě fakt nebavilo. Já pravděpodobně tuhle tu hru už nezapnu nikdy po vydání tohoto videa. Pokud ano, tak mi tam napište potom pod video, že jsem chuj. A já se jdu vysmrkat, protože z téhleté hry jsem chytl trojnásobnou rýmu. Kdyby se rozdávaly zlaté medaile za rýmu, tak už jich mám víc než Sáblíková. Dáme si ještě nějakou jinou postavu, třeba tady tenhle ten žoldák. Wigilist? Wigilist? Wiggle that ass, podíváme se, co on má za útoky. Takže, magický štít, jasný, který nokautuje nepřítele. Jo, já vyšlu ten magický ohnivý štít na něj, dobře. Nějaká obří vlna, dobře. A nějaká ochranná bublina. Ochrana sociální bublina, dobrá. Dobrá. Jako ten hud, to rozhraní, uživatelský, taky katastrofický. Jako fakt, se v tom, jako nevíte, co máte dělat, kde, kam teď mám jít. Jako tam je nějaký ukazatel, jeden menší, na žer se tady menšího štítu. A teď tady vyšlu tu vlnu, ty vole, ta vlna myslela všechno, co mohla. A dívejte se. Čas respawnu, nebo cooldown, na té mojí vlně je 30 vteřin. What? Why? Proč? To je strašně moc dlouho. Bože. Tak, tady si užijí aspoň štít. Jak to, že se to neknokautovalo postavu? Nepřítele? Co to je tady za teleportéry? Co jsme? Co si? Hra od Valve? Udělejte už tu trojku. Tak, pušli jsme to asi tam, kam jsme to pušnout měli. Užijte si trošku vlny? Ne, tak už ne, už si nemusíte užívat vlnu, protože je tady Viktor. Tak, dejte mi ten třetí rang, vy víte, že chcete. Yes, troječka, tak, to je to, co si zasloužím. Pár zářezů jsem si dal. Takže správně, jak jsme na tom? 6 kilů, 6 úmrtí, 6... Oho. Satane, jsi to ty? Si klepeš mi to ty na dveře, satane? Wow, wow, wow. OK, tohle nebylo plánovaný, tohle nebylo vypočítaný. Jdeme na mapu Bridge a je to Glyph Control, takže asi pravděpodobně prostě zabírání a udržování bodu. Mě jako já si divím jedné věci. Proč tady není týmový deathmatch? Týmový deathmatch je ten nejjednodušší na výrobu. Prostě dáte proti sobě 5v5, 5 borců proti 5 borcům a vražděte se. To by mě možná bavilo. Ale s tím, jak je ta hra pomalá, tak mi to zabírání bodů a ty objektivový game módy nebaví ani trošku. Ani trošku. Takže týmový deathmatch bych si dokázal představit. Podívejte se na ty pracky, má je prospojený do bermundského iluminánského trojuhelníka. Tak má je jak správný filozof, pojďme si přečíst něco o této postavě. Jinak, já bych tady si prosil nějaký perský vypalovačky. Arabsko-perský vypalovačky, nic tady nehraje. Piercing shot. Ano, Chaos Orb, takže prostě tam hodím něco. Teleport, jasně jo, to je ten s tím teleportem. A co dělá tohle? Jo, takže prostě taky něco hodím po nepříteli a tohle akorát hodím. Ježíš, Jan Železný. Hod oštěpem. Dobře, a teleport? Jenom jednou pravděpodobně můžu použít, že? Dobře.
No a kurně, než já jsem si zas uvědomil, kam máme jít pro ten bot. Hraje se do stovky. Za každý capture tady máte 20 bodů asi pravděpodobně. Dobrá rána, kapitána. Ježiši Maria. Ten je nějaký hlasitý najednou všechno. Já vám to upravím v postprodukci, takže vy to tak neuslyšíte, ale ty vole. Jak mě prosekala tou šavlí, tak já to normálně, to je, kdyby to udělala v reálném životě, to je konečně to pravý 7.1, to je ten pravý 7.1 zvuk, který nám sliboval D-Tain u těch nových Asus sluchátek, kurňa. Tak, nějaký teleport, aha, zadní vrata, a jo, jak jsem říkal, někdo nemá mírý zbraň. Někdo má tady tyhle ty ohníčky. No ale u každé postavy si můžete vybrat z dvou primárních zbraní, pokud se nepletu, to si pak ještě ověřím, ale dívejte se. Já vůbec nevím, jestli jsem tu postavu zasáhl nebo ne. No jako jde tam, je tam menší hitmarker, ale nějaký zvuk, nebo tak. O tom jsem právě mluvil nedávno v Paladins, že jak v Paladins jsou ty zvuky, když zasáhnete nepřítele a napíše vám to prostě přes celou obrazovku, nepřítel zasažen za tolik a tolik. Pak to udělá i zvuk a s vaším mozkem to pracuje a máte najednou dobrý pocit, že fakt něco děláte. Když slyšíte ten zvuk, tak víte, že jste odměněni a že jste odvedli dobrou práci. Tady vůbec nevíte, jestli jste toho nepřítele trefili nebo ne. A jak říkám, vím, že to je stejný i u Chivalry, ale u Chivalry to fungovalo, protože to je jenom středověká bojovka s meči a lukem a tam očekáváte prostě nějaký v uvozovkách nerealistický přístup. Nebo právě jako, no víte, co tím myslím, že tam to není potřeba, tam vidíte, že toho nepřítele seknete. Tam to vidíte, že ho seknete, ale tady ani moc nepoznáte, když někoho bodnete. Trošku krve, ani ne, žádný zvuk, žádný větší hitmarker. Nevím, no jako hraje si to na asi hardcore hru, ale jak říkám, pokud tady jsou kouzla, tak je to naprosto zbytečný pokus o nějaký hardcore, na to se pak podívám večer, až světla zasnou, tak se podívám na nějakou kategorii hardcore, tady ho nechci. Trefil jsem ho nebo ne, teď vůbec nevím. Tak, ale nějaký teleporty, nějaký Ečko, no jo, co tady má, kurňa, no co? Tak. Já doufám, že to jsou zásahy, jo, teď jsem cítil zásah, já to cítím, až když ta postava umře. 3-3-3 skóre, to je polovina satana, už se k němu blížím, nebojte, dneska mají koncert Korni, takže určitě mě tam pozdraví díky mému skóre. No, dámy a pánové, vyzkoušíme si všechny postavy dneska Limit Reach, co? Já jsem si tu postavu ještě nevyzkoušel, ale máme dva ohniváky v týmu a tři kobry. Skvělý. Daňový kobry tady máme. Jo, já zapomínám, jestli jsem ten protihráč je naprosto k hovnu. Pořádně tam zaučel, skvělý, ty vole, škýty, potřebujeme teleporty, co? Byl jsem vykuchán, no a teď musím čekat 15 vteřin na respawn. 15 vteřin, ty vole, to je dost. 15 vteřin, to je fakt jako nechuťárna docela. Tak zkusíme si tady tuhle tu kobru, co dělá a s kým to dělá a proč to nikdy nedělá. Dash attack jump, takže se vyhneme pravděpodobně. Jo. Yeah. Blade whip, augmentovaný blady máme. Takže kobra, výborně, rozumím, takže to je prostě nějaký útok. Co dělá to Ečko, to si musím přečíst, augmentovaný. Dobře. A moc tomu nerozumím pořád. Jo, a když máme F-ko, tak se vyhneme nebo zabráníme nepřátelskému útoku. Mně se zdá, že všechny ty kouzla a schopnosti všech postav jsou si strašně podobný. Na jednu stranu podobný, tak jsem debil, ty vole, to ta rýma, ty hleny už mám v mozku. Jako tváří se na první pohled, že ty kouzla jsou jiný, ale zároveň mi přijdou všechny strašně stejný. Jo, ta kobra není vůbec špatná. Pane kobra, no nic moc. Vyzkoušíme si ještě tu poslední postavu. A nebo ne, já na ní nějak nemám chuť. Dáme si zpátky Taurena, protože ten mi tady zatím přišel nejsilnější, takový těžko zabitelný. A to se mi líbí.
He shall not die, my friend. No a vůbec nevnímám průběh tohoto zápasu. Tady sbíráte glyfy a demiglyfy. Za glyfy máte 20 bodů pravděpodobně a za demiglyf 10 bodů. Takže dobrý den, jeden balvan. Někdo si objednal balvan na dáme jídlo. Já jsem taky debil. Plný bujíš k ničemu jsem v této hře. Já zapomínám na to bránění, což je tady nejdůležitější. Dobře vypočítaný obraný zákrok, jo, to je potřeba. Dívejte se, jak ona třeba zvrací ty jeho ohnivý koule, jako kdyby byla Jedi. Fiu, fiu. No, akorát, že to je nějaký arabský Jedi tady. Je to pan Arab. Ale stejně nejvíce mi zalíbil ty vole sultána jeho omáčka na kebab. To je vrchol videoherního průmyslu, bych řekl. To je jako magnum opus, to se ničemu nevyrovná. Tohle video se prostě bude jmenovat omáčka na kebab, jako co jinak chcete. To je tak legendární útok. Prostě já z toho dělám legendární útok, tak jako fakt. Zase jsem to blbě načasoval, já to vždycky blbě načasuju. Jakmile to dáte o vteřinu později, třeba s někdy, tak jste v řiti, jste v naprostý řiti. Já už čekám jenom, kdy nepřátelé dají svůj poslední bod. No ale dívejte se, představte si, že je to e-sport, dívejte, ten komentátor. Ano, ano, Kobra zautočila šavlí, omáčka na kebab, ano, potom Tauren hází svoji kouli. Tyjo, jsi vyrovnaný nepřítel, ale jak říkám, Tauren tady může být jenom jeden. Haha, já ne, já už tuhle tu hru nemůžu hrát. No, ne, exit to Windows, já jsem taky kreténis. Dámy a pánové, to už by bylo všechno pro uzavřenou betu hry Mirage, Arcane Warfare. Možná si říkáte, Flygane, tohle je jenom uzavřená beta. Do vydání se to může ještě plno změnit. Hele, vychází to za 7 týdnů, takže si nemyslím, že se změní jádro toho gameplaye. To se určitě nezmění a to je hlavní důvod, proč ta hra pokulhává, takže si nemyslím, že se to nějak zlepší. Ještě jednou opakuji, datum vydání je stanoveno na 23. května. Předobjednat si tu hru můžete už teď, ještě s ním jak robot, za nějakých 25 euro. Potom při vydání to už bude stát 28 euro, takže ušetříte 3 eura. Yes! No ale osobně tuto hru doporučit nemůžu. Budu vám však rád za každý like a koment, pokud se vám líbil, například, já nevím, můj výkon, moje smrkání, moje rýma. Nezapomeňte i na popis videa, je tam obchod G2A, PC hry velmi levně. Na stránce Geekbank jsou trika s mými motivy, ale teď! Je tady závěrečná obrazovka vlevo, dvě doporučená videa, na který se můžete podívat, a napravo výzva k odběru mého kanálu. Koment, odběr, cokoliv, je to teď velmi důležité v tomto YouTubeovém období, protože zase autorům trošku hážou klacky pod nohy a hážou na nás i kameny, takže víte jak. Mějte se krásně a čau.